Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 3. 35. 78. 42. 75. 32. 45. 2. 74. 39. 24. 29. 77. 19. 6. 31. 63. 26. 14. A číslo 20. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 3, 2, 5, 8, 8 a 8. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz.